Ahoj, ahoj, vítám vás u 11. dílu naší úžasné hry GTA 3, prvního GTAčka, které jsem kdy hrál. Tak, vzali jsme si hodně rychlé auto, jenže já jsem zapomněl, kde je ta naše loď. A jestli se nepletu, tak je v přístavišti v Portlandu, což je trošku z ruky. Mně řečeno, je to hodně z ruky. A zrovna sice s nejrychlejším autem, které tady je, Benchy, by to sice šlo. Problém je v tom, že je těžko ovladatelné právě kvůli tomu, jak je rychle. Jinak je to asi fakt nejlepší kára tady, co do rychlosti. Co budeme namlouvat. Nebo jenom já jsem takovej pitomec, že to nedokážu ovládat. No. Minule jsme dělali tu easter eggovou misi, jestli se nepletu, a to jsem nedokázal splnit. Ovšem, minule není teď, a teď tady jdu přímo do území Trias, což je jedna z největších pitomostí, jakou můžete udělat, pokud jste si proti sobě triády poštvali. Ale protože mají jenom obyčejné pistole, tak si myslím, že je docela slušná šance, že mě netrefí, což se stalo, že mě netrefili. Nezmiš to. Tak jsem to zničil. Skvělý. Zdrej. Za mnou to bouchá. Přede mnou je ale letadlo. A pode mnou je tady loď. Co z toho vyplývá? No, že jsme to stihli teda. Tak, ale stihli. To bylo dost divný. Kam zas letíš? Kde to pouští tady? Kurně. Nemíň to. No tak. Další je tady. Jdou po nás policajti, ale zvláštní, že po nás nejde ta přístavní policie. Tady jsem viděl policejní, jak to jenom říct, loď. Ale policajti po nás tady nejdou. Tak. A máme je dostat Donaldovi. S 5 hvězdičkami. To je sakra těžký úkol. Zvlášť, když po nás jde vrtulník. Ale, vzhledem tomu, že máme slušnou porci peněz a bude nám na finále stačit 500 000, a finále už není až tak daleko. Vidím to tak na 4 díly do finále. Si můžeme dovolit i opravit auto, respektive ho přestříkat a už ho nepoznají. Protože takhle po nás půjde FBI, jestli se nepletu. A FBI se nechcete namíchnout. Při šesti po vás jde, myslím, vojenská policie, nejsem si 100% jistý. Tak, výborně. Měli bychom přijít o veškerou hledat. Jo, oni se tady vysekali. Oni totiž jezdí tak rychle, že ti idioti se vysekají, vždycky. Ale to FBI auto, to bychom si mohli jako udělat potom třeba bonusový díl, kde se pokusím splnit vaše touhy a tak. Dobře, 4 díly, co jsem říkal, tak to je možná málo. Možná 5 dílů. Možná 6. Nejsem si jistý. Teď máme 11. Takže typu už tak kolem, že by to mohlo mít tak 15-16 dílů. Asi 16. 6 dílů dokonce, plus minus. Já totiž počítám se svou vlastní neschopností. No to je za určitě menší počet dílů. Určitě kratší dokonce ty díly by mohly být, ale vzhledem k tomu, že já jsem já a já se znám, tak vím, že prostě nejsem schopný to za takovou krátkou dobu zvládnout. Super, máme hotový úkol. Zaplatili jsme 1000 a dostali jsme 10. Krása, ne? Grand Theft Aero. Thank you for retrieving those packages, but they were only a decoy.
Sorry about that, but that's sometimes the way in business. My real objective was hidden on the plane all along. Unfortunately, the Port Authority seized the plane and were stripping it down until I intervened at great personal expense. Cross the bridge to Shoreside Vale and go to Francis International Airport. I've paid off the officials. My property will be waiting for you at the customs hangar in the aircraft fuselage. Nebudu vám hrát, je to past. Good news for commuters from Shoreside. Engineers have finally managed to repair the damaged mechanism on the Staunton Lift Bridge, and it is now open to traffic flow both to and from Shoreside Vale. Ale co je skvělé, je, že se můžeme konečně dostat do třetí a poslední části města, do Shoreside Vale. Není to zrovna příjemné místo, je hodně velké, ale ne zrovna příjemné. I got all your own defense needs. Kámo. Tak si jeho brokázu. Koupím si něco a pak mi třeba dá brokádu. Beru si protekci. Jako Grant by ho zabil 100%, ale já ho nechci. Já nechci používat granát. No tak. Já vím, že mi to ne vždycky jde ho trefit, ale. Bych si mohl zajít i do toho dražšího obchodu, když tak na tím uvažuji. Ale nebudu to komplikovat zbytečně. Zatím nechám si AK. AK je good. Jo. Pojedeme na nový most. Myslím, že jsme z něj už jednou skákali, ale... Ale. No jestli tady v autě jakuzi není zrovna nejbezpečnější věc. Drahá paní, vy máte krásné auto, ještě lépe bude vypadat v mém držu. A Infernus teda není bohu jak skvělé auto. Je rychlý. Ale to je tak všechno. Jo, tenhle ten most jezdí nahoru a dolů. To je všechno, co dělá. Ale je zajímavý. A teď, dovolte mi vás přivítat v Shoreside Vale. Oh, Benčí. Drahá černá paní, já vás jdu okrást. Co já jdu tam malem s tou kurmou vysekal. Dá se to jet i vnitřkem a to dojedete, jestli se nepletu, tak tam, kde jde spojnice s Portlandem. Jo, tu misi jsem nemníval rád. Teď už mi až tolik nevadí. Protože, dobrá zpráva, nejsme tady sami. Špatná zpráva, nejsme tady sami natolik, že nás se pokusí zabít, takže já tady... To se pokusím vystřílet. Nejsem si jistý, odkud přesně... Jo, odtamtud jsou. A tady zjistíme jeden přelomový fakt. To, kde Kolumbijci sídlí. No, my to sice víme, ale kde přesně? Podle tamhle těch vanů. Jestli se tam dá říct van. Jo, explozivní. Krásně střílel přesně mimo mě. Byl přesně do něj. Jo, oni mě ještě ani jeden netrefil. Ani jeden mě netrefil.
A to si říkají kolumbijský kartel, ani neumí nikoho zabít. Vrtule nás neroseká, což je trošku škoda. Hlídač, mrtvej. Barely, výbušný. Jak se viděli odjíždět ten van, nebo prostě tady tohle sto. Tak. Ta, v tom odjížděl ten náš balík, který jsme měli dovíst panu Donaldovi. Tak, krásně nám prší a jedeme na staveniště. Jenže tady po cestě se nás nikdo nemusí zbavit, jestli se nepletu. Teďka pojedeme tím tunelem, je to daleko blíž než přes most. Netuším, kudy přesně ten tunel vede, ale vím, kde vychází a je to blízko toho staveniště a blízko nemocnice. Jo, potom jeden úkol, to je jenom tak mimochodem, tady je takovým sítí taxikáři. Tak jeden úkol nás zavede až přímo sem. Tady nahoru. Tady je moc pěkný. Je tady vstup do metra. To se hodí vědět. Ale teď hezky zpátky dolů. Milá dámo, byste si neměla stěžovat. Za stěžování je ten nejhorší trest. Přijetí autem a evidentně tady chlapa přijedu. Policaj to vidí absolutně nezájem. To je nezájem, jako mají lidi většinou nad 40 o YouTube. Nejsem si jistý, ale myslím, že se nás tady někdo pokusí zbavit. Nebo si to pamatuju v blbě? To, že si to blbě pamatuju, je totiž tam nejpravděpodobnější možnost. Že si to pletu s jinou. Tak. Shortside Vale doleva. Stoughton a Portland tudy. Jsme na Stoughton Islandu, ale ještě nám to nepíše. Protože jsme pod zemí. No, píše nám to, ale ještě nám to nehází tu obrazovku. Vítejte ve Stoughton Island. Nevím, jestli jsem to říkal, ale inspirací pro místo, kde se bude odehrávat GTA 3, byl New York. A tam to víceméně takhle taky funguje, tam jsou, je spleť tunelů a takové věci. Tak. Tady je stadion, kousek odsud je nemocnice, krásně to logo Rockstaru. To byla vlastně pro Rockstar přelomová hra. Když měla úspěch, tak se zjistilo, že hra ve 3D by mohla mít úspěch, protože do té doby Rockstar dělali vlastně ve 2D. GTA 1 a 2. A ještě Londýn 1969. No a je tady sice ta možnost toho horního pohledu, který znáte právě z GTA 1 a 2 Londýn 1969. Ale já to nemám rád, ne protože by mi vadilo, že to je z toho horního pohledu, spíš jako já na to nejsem zvyklý. První GTA, které jsem kdy hrál, je GTA 3, a zatím se stojím. Tak, jestli se nepletu, tady někde bude výjezd. Ale já se asi pletu, výjezd je tam. Tak. Tady to začne být vtipný. No vtipný. Jak pro koho? Pro nás nebo pro Kolumbíce? Sakra, ještě zezadu. It's no problem to kill you. No, nevím, zabil jsem tě, že jsem ti ustřílel nohu, tak...
koho je problém zabíjet. Tady, autokartelu. Jsme věděli, že se vyskytují v téhle oblasti, ale že jsou přímo tady na staveništi, to jsme nevěděli doteď. Ten výtah potom budeme muset použít. Krásný, oni mají obrovský rozptyl. To je sice hezký mít velký rozptyl. Je tam ještě nějaký, že jo? Si to úplně přesně nepamatuju, vím, že musím jít dovnitř. Ale tak je dobrý to tady vnitř vystřílet. Protože oni by vám pak mohli vpadnout do zad, což se sice v GTAčku jako nějak často nestává, ale může se to stát. Já vím, že jsem teď GTAčko hodně opomíjel, ale věřte mi, bylo to za dobrým účelem. Nikde žádný kolověc. Já už si úplně přesně nepamatuju, kde jsou, ale vím, že musím nastoupit do toho výtahu. Oni byl všichni v tom, já tomu říkám labirint, ono není vůbec labirint, tam bude jeden. Tak, bokem. I risque, gringo. There's no problem to kill you. I'm going to kill you. I'm going to kill you. You're gonna be sorry. Jako já bych se měl bát, jo. Tohle z toho typka bych se měl bát. On má totiž tu skvělou zbraň. Tuhle z tu. You're going to or die. You're going to be sorry. Přišel o hlavu, no. Ztratil hlavu. Ten ztratil ruku, ne? You big tough Yankee boy. I risk it, gringo. Hey, you brave man. Hey, kde? I'm going to kill you. Já vím, že tady ještě je. Tamhle je. Hey, you brave man, eh? Jo, je po něm. Protože už nikdo, jestli se nepletu, tady potom bude cutscene, takže tam malý počet životů by neměli vadit. Je to praština, a jenom s tím glockem, nebo co to má. A krásně nahoru. Let's get this out of here. God knows what it is, but he seems to want it badly enough, so it must be worth something. Who the hell? You! Hey, take it easy, amigo. No es nada, no es nada. I left you pouring your heart out into that gutter. Hey, don't shoot, amigo. No, no, no problem. We all friends. Here, don't be such a pussy. Hey, we got no choice, baby. We always got a choice, you dumb bastard. I'm sorry about the crazy bitch, man. They're all the same, please. Por favor. So, the whore got away. But you've done me a favor. You're not the only one that has a score to settle with the cartel. This worm killed my brother. I never killed no Yakuza! Liar! We all saw the cartel assassin. We are going to hunt down and kill all you Colombian dogs. I'll be operating on our friend here to extract information and a little pleasure. You, drop by later. I'm sure I'll require your services. Please, amigo! Don't leave me here with her, man. She's psycho, chico, man. Please, amigo. Hey, amigo. Amigo. OK, máme zpátky zadavatelku úkolu Yakuzu a máme odnést Donaldovi balíček. Tady nám krásně Yakuza to projela. Kamo, Yakuzo. Pozadě, pracuji pro Yakuzu. Dá se říct, že jsem Yakuza. Zabiju Yakuzu, jenom protože mi stojí v cestě. Skvělý. Můžu být na sebe hrdý. Upřímně. No, vlastně nemám být na co hrdý. Prostě jsem jenom další idiot za volantem. Bohužel. Tak, Donald Love, nebo Love,
To záleží na tom, jestli má rád víc lásku nebo peníze, možná obojí. Teď to mi připadá doktora Lásk. Donald, 50 tisíc, pěkný. Nejsem si jistý, tady někde kousek, myslím, bylo doplnění životu. Bychom mohli totiž stihnout ještě jeden úkol. Teď jde o to, jestli pro Asuku, pro Reje. I viděli jste to. On normálně po té Yakuzakáře přejel. Jestli byla Yakuzakára, to nevím, ale... Hej, prostě, já jdu dělat, se podívat, co je další úkol pro Donalda. Protože jestli to bude zase s orientálním přítelem, tak skvělý escort service. You are proving to be a safe investment, a rare thing in these days of falsehood. My oriental friend will need an escort while he takes my latest acquisition to be authenticated. I want you to follow him and make sure both he and my package get to Pike Creek unharmed. OK, máme nabrat malého orientálního přítele. No, pojedem v krásným servis voze. Jo, takhle, já ho mám chránit. Na to potřebuji silný auto. Myslím, že tamhle ten Landstalker vypadá docela silně. Tak jo. Když to nebude, tak zkusíme úkol u Asuky. Ten vím, že nás posune v příběhu zase dál. No tady totiž nikdy není vidět, nevíte, co z toho je úkolový a co z toho je vlastně vedlejšák. Což je na tom vlastně naprosto skvělý. Jo, já mu taky způsobuju damage. Dobrý vědět. Vědí, jak to objedeš. No, objel to docela slušně. Problém je v tom, že on řídí fakt jako debil. Tímhletím způsobem to Kolumbíci daleko nedotáhnete. Já on vlastně nepotřebuje ochranu. Když se na to tak koukám, to je to nejde úplně v pohodě. OK, toto už nebylo tak úplně v pohodě, ale furt jsme na tom dobrý. Dobře. Kombíci se snaží, ale nedokážou se pořádně trefit. Tam ten jeden byl dobře postavený. OK, tady tenhle ten... Tady tíhle cti jsou docela neobytní. Sakra, nevzali tolik lidí. Nechci odpůjit. Nezabráním, ale dobrý, auto furt jede. Zajít do toho tunelu, teď po nás půjdou v tunelu, jo. Přesně teď, nahoře byl Kolumbiec, jestli se nepletu. Zabije pro mě. Vážně tady šťouchá ten taxi. Oh,
Landstalker. Sakra, oni jsou všude. Počkat, jak je pohled zpětného zrcátka? Ne. Jsem zapomněl, jaký je pohled zpětného zrcátka, alespoň vím, jak je brzda. Nebourej do něj. No, skvělý. Si kvůli mě zhebne. Tak to Donaldovi asi těžko vysvětlím. Kačer Donald. Au. A on tam dojede sám, ne? Úplně na pohodu. Tak si nechci. Jdi dopředu a prohledej výjezd z tunelu. Jak to mám sakra si udělat? Já nejsem Superman. Jo, pokud by někdo z vás byl ochotný udělat the best of téhle z té série, tak já bych nebudu proti, jo. A jdu blbým tunelem. Co ještě více může podělat? Boukne. Tady něco taky brzo boukne. Ej, zdrhej. Máš jen 10 životů. Maňánou nepojedu. Ej, on to asi fakt zvládne úplně sám. Malý orientální přítel. Dostanu peníze za nic. To by bylo hezký. Stůj. Dámo, toto si beru, zabavuju to ve prospěch mafie, nebo teda spíš jakuzy. Nebo co to se, co to jsme teďka. No super, kupli jsme policajta, to nesnáším. Čupnu policajta, hned po mně jde. Ha, ty vole. Ne, prostě já nic neudělám. A on to splní sám. Ale se nabízí, vzhledem tomu, že bydlíme tamhle, skočit dolů, ale být vám, abych to nedělal, je tam překvapení. Se podíváme ještě na naši skrýš tady přímo, jo, jen tak mimochodem, abyste viděli, jak to vypadá. Jo, pokud vím, tak policejní služebna a nemocnice jsou tady úplně od sebe dál. Okej, nevím, kam to jedu. Dělám si okruh. Krása. Jako, tohle auto by určitě nebylo schopný provozu na našich silnicích, tomu by nikdo nedal povolení k provozu. Nedostalo by to znám. Jo, tady se jede přes most, no to vypadá, že tam ta cesta nevede, ale ona tam vede. Tady je největší zrada toto. Za prvý serpentiny a za druhý kolumbíci. Kolumbíci v serpentinách, to je skvělé. To je to, co si opravdu přeju k Vánocu. Když nebudete vidět, co mi koupit k Vánocům, pořiďte mi kolumbíci v serpentinách. To auto furt jede. To je prostě... Chtěl jsem říct, že je nezničitelný. To není pravda. Get out of the road!
chci auto. Dejte mi nějaký normální auto, ne žádný šunty, tady bouchne to skvělý auto. Jo, tady je další gang, tady tělnci fialovo-červení. Všichni jsou zbrojení, není dobrý nápad si je poštat. Ej, co pak tady dělá dodávka? Nevím, co to je za dodávku. To je skvělý autíčko, který bouchá a máme zabít co nejvíc členů jednoho určitého gangu. Takže tady ten fialovo-červený gang. Si se nepletu, ale tuším, kde je tady výjezd. Haló? Pane výjezd, kde pak jste? Tady jste. Když to najde do lidí, tak to bouchne. Já musím zabít členy toho gangu. Jsou... Tady ten třeba. Nebouchne? Takhle to bouchá. Ne? Špatný gang? To je špatný gang, ale tohle je i easter, no to je vlastně easter egg, dá se říct. A je to i v prvním městě, v Portlandu. Tam musíme zabít, pokud se nepletu, mafii. Taky pěkný. Damn bitch! Damn bitch. A to... Já to nezvládám. Dobrý, tu dodávku si pak můžem nechat. To je super. Protože přímo tady, v jednom z těch paneláků, máme náš ukryt, naši skrýš, náš domov. A co je novinka? Máme tady dokonce, myslím, dvojitou garáž. Máme tu uchovávat až dvě auta. Tak jo. Ale je tady zase telefonek a další podobné věci. A na ty se podíváme až příště. Já doufám, že se vám další díl líbil. No a budu se na vás těšit zase příště. Zatím se mějte. A náš neznámý hrdina se neotočí, takže z něj víc asi nedostaneme. Takže ahoj.